Zdravíčko, moji dobří lidé. Jsem rád, pokud se na to díváte. Pokud se na to nedíváte, tak ani neslyšíte. Tak a jdeme rovnou do hry. Tohle je Let's Play na hru Max Payne 1. Jdeme. Turn around, walk away, blow town. That would have been the smart thing to do. Guess I wasn't that smart. Lupino's tenement buildings were a seedy hangout for all kinds of sleaze. A liquor store, a pawn shop, a laundromat full of mobster bookies and loan sharks. The list went on. The how and why of it was a mystery to me, but they knew I was a cop. They knew I was coming, and they were going to get real trigger happy about it. I got to see Lupino's hangout all lit up. A bomb went off, turning snow into liquid gold. A pillar of fire lifted the remains of a car straight up into the air. The flames were highlighted on the hood of a black Mercedes-Benz as it coasted down the street real slow, as if the driver didn't have a worry in the world. I got a good look at the man riding shotgun. It was Vladimir, the head of the local Russian mob, the fly in Don Punchinello's soup. The ringing in my ears was the sound of a mob war being waged. Až na to, že si myslím, že Vladimír neřídí, protože volant je na levé straně. Takže se ukáž. No, bez starosti jezdí, opravdu takový smyky to se neví. Terminátor do toho přijede. Dun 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 dun. O, místo tekutýho dusíku je tam oheň. Another bomb exploded inside the closest slum building. It was a lucky break. The goons inside were spooked, but luck always came with a price tag. More bombs could still be ticking inside, and the cops would already be on their way. Jack Lupino's suite was on the top floor. At least it used to be, before the explosive makeover. Tak se budu mít ještě čas aspoň na jednu kapitolu, než budu muset jít najít. Cleaners. To o těch se dozvíme více v Max Payneovi 2. Tak, tady je nějaké, jak se tomu řekne česky, zastavárna nebo něco takového. Tak, vyzbrojíme se nějakýma veretama. Uložíme. Tak, stopky jsem si zapnul, takže bez dovolení. Vyrušujeme. Úplně bez dovolení, jsme takový gauneři. Tak. Vezmeme si tady to. No, každá kulka dobrá, že jo. Tak, nemůžeme nic pustit, jdeme pryč, tady si bychom si mohli vzít nějakou rybu. Teda rybičku. Tady možná nějaký Alcatel, nebo kalkulačku s vysokorychlostním internetem. A jdeme dál. Jdeme po ulici. Po ulici asi budeme muset jít. Ne, musím tam ale ne tudy. Tak. Na chlast nejdeme. Nejsme Peťan Games, takže to pro dnešek vynecháme. The headlines were screaming bloody murder. The storm was a screaming duet with the approaching prowl car sirens. It was all a scream when you were down for the count and wanted for murder. Jinak jsem chtěl říct, Peťane, dávej bacha, já rád sleduju tvoje let's play, tak aby si, ty si vždycky, jak říkáš, najebaný jak hajzl, tak aby si brzo to nedojebal. Se najednou natáhneš za tím monitorem a bé. Takže bacha na to, Peťane, nepřehánějí to. A, o, to je divný, on mě vůbec nezasah. No, tak, tak takhle to dělají mástři. I když to byla spíš opravdu náhoda. Ale takhle by se to mělo mástersky dělat. Úplně bez ztráty života, navzdory tomu, že na vás střílí brokovnicí a tak dále. Tak. Ententíky nebudem to rozpuštět, prostě zkusím. Který jsou otevřený, tam jdu. Co je tady? Nějaký generátor tady, radiokomunikace, zase vysazený dveře. No. Super, tyhle mi tu chyběly. O, voda, co to pro boha je za místo, tohle je hotel, to je. O, sakra. The whole building.
Building was rigged with explosives. To už bylo jako. Co viděli jste ten Matrix? Tak tam jsou jenom květáci, těch si nebudeme všímat a oni nás taky ne. Dobrý den, nemáte pro mě trošku Valkýry, že bych se najebal a šel vystřílet? Byl bych úplně prostě nesmrtelný, ale pak bych se asi zažval. Tak, a my pokračujeme. Co je tady? Jo, už tam jde. Jenom jeden? To je urážka. No, jeden, ale ubral mi... Ne. Jenom, sice šel dopředu jenom jeden, ale ubral mi půlku zdraví skoro, nebo třetinu. No, já už myslím, že slepá, to bych nepřežil. Doufám, že nehodí krana. Uložíme, jenom tak prosran králíkům. Co se to tu děje, co je tohle za manévry? A beaten up phone in the entrance hall was ringing. It could have been just a junkie in need of a fix, but it turned out to be something more sinister than that. Já bych ty internet zakázal. Mr. Payne. Who wants to know? My name is Alfred Wooten. You must hurry. The police are on their way. Tell me something I don't know. They know you're there. How? And what's it to you? I will contact you again. The cops arrived, sirens singing in the off-key harmony of a manic-depressant choir. I had a few minutes while the SWAT team would go through their usual routine. By the time they busted in, I needed to be long gone. Max Payne, this is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. Drop your weapons and come out with your hands above your head. Ne, nehraj se na drsňáka, Jim Bravuru, nejde ti to. No, ukládáme. Takový lidi mám rád, jak mě to volal Alfred Wooten, takový tajnůstkář, že to miluju, kdo já si nemiluje. No tak. Kde? Tady nám to padá na hlavu. Měli bysme asi odsaď odejít. Tak, co je tady? Nic? Já myslím, že si doplním střelivu takhle. Tak, teď jsem se asi pocitnul v tom obchodu. Someone had left a letter on the counter. A, dopis. Přečtem to takhle? Nepřečtem, škoda. Musíme dát ukázku. Suddenly it all made sense. The bombs, the Russian mob boss making an appearance in person. Gagniti was his usual self. All talk and no walk. After our hit, the Russian has only a couple of guns left and they can be bought. There's no freaking way he has the guts to try anything after that. As it turned out, the Russian had plenty of guts. One thing you could count on, you push a man too far and sooner or later he'd start pushing back. Hold it right there! There's a key on the shelf. Mám klíč od schodiště, takže masakra. No, Poldové na mě začaly kropit, teď jsme úplně proti všem. Teď jsme prostě proti Poldům, proti feťákům, proti gangstrům, proti mafii. Dalo by se toho přirovnat k dílu Aloise Jiráska proti všem. Teda pokud Jirásek to skutečně napsal, a nejsem žádný literát, abych to věděl, takže sorry. Mě zase ubral na jeden výstřel skoro všechno zdraví. Madafak. Na mě si nepřijdete. Co? Takový zase knutí. A on se oddělal. Ten je chytrý. Děkuju, pane. Tak. Nikdo na záchodech. To je urážka. To je urážka. Tak, léčíme se. Máme plno painkillerů. Mohli bychom ještě používat brokovnici trošku. Teď proč se tak seká? Co si mě... Teď ukládám, ale předtím to bylo takový docela zásek a od té doby se to začalo sekat, tak nevím, jestli to měla srandu. Ježiš, já se lekt. Co to je tohle? To není no... To, ludio, to není normální. Máš velmi hezké děvče. To taky není normální. Proč se to tak seká? Jsem
ho tam viděl za rohem a on si myslel, že ho nevidím. Ale zapomněl, že tohle je third person hra, čili z pohledu třetí osoby, takže já vidím za roh. No, desertníku. Co to je za úkol? Uskeď. No, tohle to je konec? No tak jo, tak já se s vámi poučím, dobří lidé. Naschle.